5. Už máš fotky, už máš, neboj se. Takhle jo. Takhle ne, tak jenom na to, jak to vybudí bylo. Máš zmáčný. Už je dobrý, už je pase, bo. Se podívej na mě. Hodí, hodí. Co si vím? Dneska to pošli. Za 5 minut tady brzdí, ale Fabio nesmí. Je to pryč, to je možný strašený, je to pryč. Kámo, to já si budu muset udělat v ohradní, pak se tam pro něj stavím. No. A nebo dobrovi řezníka. No? To bude jednoduše, si truhlář bude rychlejší nebo řezník. Ne, musíš ho trochu vykrmit, takhle je to pro nás málo. Ale zrovna teďka bys to hodilo, protože tam to není posekaný, vole. Je to domů, tě akurát. Ale já mám na půdě ohradní, teď akorát jako na tluču, ale... Ale... Já jsem chtěl souvnu asi, ale hodně ho. Ukáž se. To je to jo? To je Ubej. Jsem Martine, toho Martine. Co? Můj telefon. Aha. To je Samsung, ne? Víče, to už bych si nekoupil, vole. Jo, koupím to. Co? Dáme tu tuhle dva jenosti, ne? Toho tam hodíme takhle, jo. A on tě trkne, ty vole. Už je tvůj, musíš se s ním naučit pracovat. Je sekačku mluví uklidí. Ty vaka. Budeš smrdit trochu. Tak díky kluci, no.